Miloslav Švandrlík Toman a lesní pana Tomán byl mimořádně úspěšný podnikatel a jeho farma vzkvétala. Jak také ne, když nechoval prasata, ale jeleny. Na velké louce u lesa měl přes 300 nádherných paroháčů, na které byla radost pohledět. Lecko ho zlobilo, že jde o hospodářská zvířata a jelení králové lesa jsou stavěni na roveň vepřů. To samozřejmě nebyla pravda, protože žádné prase nemá parohy, které by mohly sloužit svátečním střelcům jako trofej. Tomán na tom dost vydělával, ale nevyčítal si to. Tvrdil, že jeleni se u něj mají lépe než ve volné přírodě a vzácné parohy by stejně postráceli si v nepřístupných místech. Tady jsou spokojní, pasou se a je jim dobře. Někteří samozřejmě poslouží lovcům jako terč, ale na to jsou tady tabulky. V žádném případě se nedá mluvit o jeleních jatkách. Toman měl nejen jelení chovy, ale také manželku Andreu. Byla dosud docela hezká, i když plnoštíhlejší, než by se slušelo. Hodně jedla, ale vymlouvala se, že tak činí z nudy. Ráda by sportovala. Ale bohužel není kde a s kým. Na tenisové kurty bylo daleko a na skvoš ještě dál. Jiné ženské jezdí na koni, záviděla, a já tady hynu bez naděje na uplatnění. Nemám vůbec žádné šance. Na koni jezdit můžeš, řekl Toman. Jízdár na Ferryho staňka je o tu co tva 20 kilometrů. Autem si tam za chvilku. Nevím, proč bych se měla trmácet někam na farmu, namítla, a riskovat tam zranění. Což pak tady nemáš dost krásných a velkých jelenů, jsou to majestátní zvířata, na kterých se prý kdysi jezdilo. To jsou pohádky, miláčku, ušklíbl se. A navíc na nich jezdili lesní pany, a ne korpulentní dámy. Víš, kolik vážila lesní pana? Já to taky nevím, ale určitě míň než 50 kilo i se svatojánskými broučky na kloboučku. Já nemám o moc víc, mračila se, protože jsem váhu srazila téměř na 75. To by přece statný jelen zvládl. No, nevím, ošíval se Toman. Jelenovu reakci si vůbec nedovedu představit. Tak to alespoň zkusme, navrhla. Když vybereš velké klidné zvíře, určitě si porozumíme. Když se to podaří, můžeš si otevřít jízdárnu pro lesní pany a zbohatneš na tom víc než na trofejích. Toman se zamyslel a návrh nesmetl ze stolu. Dobrá, zkusíme to, řekl. A třeba to opravdu vyjde. Junák je největší jelen ze stáda a je mimořádně krotký. Třeba mu budeš sympatická, ale taky to nemusí výjít. Výjde to, byla přesvědčena. Dost jsem o tom četla a zjistila jsem, že na jelenech jezdili i některé feudální cerušky. Na zámku Doudleby. A nad tím bych neuvažoval, přerušili. Protože ty vážíš podstatně víc, než kterákoliv feudální slečinka. Moc naděje ti nedávám. Vždycky si mě podceňoval, Obvinila ho a srážil si mě k zemi. Teď mi ale nezabráníš v uskutečnění mého plánu. Stanu se lesní panou, ať chceš nebo nechceš. Pokrčil rameny. Jen by mě mrzelo, řekl, kdyby chudáku Junákovi ublížila. Jeho páteř by to nemusela vydržet. Zbytečné starosti, odsekla. Jdu se převléknout do Jezdeckého a ty mi připrav Junáka. Toman odevzdaně vzdychl a zamířil do ohrady. Byl zvědav, jak se Jelen zachová. Je sice klidný a krotký, ale to neznamená, že si musí nechat všechno líbit. Hlavně to musí nějak ustát. Bylo by jeho škoda. Bylo by škoda, kdyby Junák skončil jako svíčková s brusínkami. Na to jsou vytipovaní jiní adepti. Junák jakoby na Tomana čekal. Přestal se pást a začal pózovat. Byl zvyklý na obdiv. Toman ho poplácal po plecích. Mám pro tebe překvapení, řekl mu. A nejsem si jist, jestli se ti bude líbit. Skoro bych řekl, že ne. Potom se dostavila Andrea. Toman musel uznat, že jí to docela slušelo. Kdyby byl junákem, snažil by se chovat vstřícně. Jinak samozřejmě nebylo pokusné jízdě jeho přesvědčení příliš nakloněno. Nebyl ale zvyklý se s Andreou hádat. Takže k zajímavému pokusu došlo. I když Andrea měla do lesní pany dost daleko, překypovala odvahou a odhodláním. Junák se naproti tomu choval zcela netečně. Ovšem jen do zahájení akce. Potom vyděšeně zatroubil a nespokojeně zafrkal. Zoufale zahrabal nohama, Andreu to nezaskočilo. Však ty si na mne zvykneš, jelínku, oznámila mu, když dosedla na jeho hřbet. Jsi přece stejně dobrý jako starý Horimíru Všemík. Tuto ctižádost však junák neměl. Nehodlal se poměřovat s nějakou středověkou herkou. Měl pocit, že hrdý jelen nemůže být nosičem žen s přebujelými vnadami. Ještě jednou zaprotestoval a pak se prudce rozběhl. Tomán to sledoval celkem klidně. Tušil, jak to skončí. Věřil, že jelen po několika skocích Andreu shodí a ona se důkladně potluče. Byl smířen s tím, že bude nutno jí dopravit k lékaři, alespoň na čas skoncuje se svými šílenými nápady. Jelen se ale rozhodl jinak. Odmítl se zachovat jako bík přírodeu. pádil ku se vstyčenou hlavou proběhl živým plotem, pak přeskočil dřevěnou ohradu a uháněl k lesu. Záhy zmizel kde si v zelených vozdech. To už se Tomanovi vůbec nelíbilo. Začínal tušit komplikace. Zejména, když se Andrea nevracela a bylo třeba jejít jít hledat. Ani po Jelenovi nebylo nikde nejmenší stopy. Marně Toman naléhavě volal manželčino jméno. Polesí bylo rozsáhlé, lesy hluboké a terén náročný. Toman musel zorganizovat záchranou akci. Po André pátrala i policie. Márně. Třetí den se vrátil schvácený jelen. Tvářil se jako by nic a k případu se nevyjadřoval. Ani to od něj nikdo nečekal. Pak byla objevena i Andrea. Ležela na dně propasti, ohlodaná divokými prasaty. Vůbec jí to neslušilo. Nejhůře ale dopadl Toman. Byl obviněn z úkladné vraždy a marně proti tomu protestoval. Velice mu přitížilo, když bylo zjištěno, že udržuje milostný poměr s dívkou, která je ve třetím měsíci těhotenství. Na otce svého dítěte si teď přibližně patnáct let bude muset počkat.